Dubnová utkání Kláštereckých fotbalistů nezačala vůbec podle představ trenéra Hádka. První dubnovou neděli se proti domácímu celku představili Domoušice a pro Klášterecké fanoušky to nebyla hezká podívaná. Po necelé půl hodině hry otevřel skóre domoušický Pavel Exner, který přehodil Kláštereckého brankáře šikovnou střelou z hranice vápna. 3 minuty před odchodem do šaten se za Kláštereckou obranu dostal Vítězslav Hankoci a střelou pod Gabrhela zvýšil náskok hostů na 2-0. O minutu později už byl náskok hostujícího celku 3-brankový. Klášterecký brankář si neporozuměl se svým obráncem a František Liška pohodlně skóroval. Jediný gólový úspěch zaznamenali domácí hráči 25 minut po zahájení druhého poločasu. Z penalty se na 2x trefil do sítě Jaroslav Škultéty. O 10 minut později se před kláštereckým gólmanem objevil úplně osamocený Pavel Exner a zvýšil vedení Domoušic už na 4-1. Na konečných 1-5 v neprospěch domácího celku upravil skóre 3 minuty před koncem utkání opět Pavel Exner, když společně se spoluhráči využil díru v klášterecké obraně. Bohužel ani utkání se Spořicemi v následujícím týdnu nedopadlo pro klášterecké fotbalisty lépe. Rozdíl byl jen v tom, že vše podstatné se odehrálo již v prvním poločase a první branka do sítě domácích padla už v 9. minutě. Lehkou technickou střelou se o něj postaral spořický Samuel Dvořák. Na rozdíl 2 branek odskočili spořičtí v 16. minutě, když využili zmatku před kláštereckou brankou a Milan Faltus jako poslední usměrnil míč do klášterecké sítě. Snížení se domácí hráči i fanoušci dočkali o 7 minut později. Spořickou obranou se protáhl Lukáš Mařík a našel mezeru mezi tyčí a spořickým gólmanem. Jenže za dalších 5 minut už to bylo zase jinak. Hosté se proběhli otevřenou klášterskou obranou a Daniel Šmok neměl s umístěním míče vůbec žádný problém. Na konečných 1-4 ve prospěch hostujících Spořic upravil skóre Jaroslav Holman v 80. minutě, když obstřelil zeď a překvapil kláštereckého gólmana. A tak oba dva zápasy se nám vůbec nepovedly. Ty Domoušice teda byl mnohem kvalitnější soupeř než dneska, ty nás přehráli a vlastně nás vůbec k ničemu nepustili. Dneska ty Spořice byly oproti Domoušicím slabší soupeř, ale my bohužel jsme udělali individuální chyby, soupeř ty góly dá, využije, my kdybychom dneska měli 300 šancí, tak je prostě nedáme a prohrajeme. Zkušenost 2 předchozích utkání vyburcovala klášterecké fotbalisty natolik, že už následující zápas proti Postoloprtům bylo úplně jiný kafe. Zajímavostí utkání byl také fakt, že všechny góly padly až ve 2. poločase. Ten první vstřelil z rychlého protiútoku Lukáš Mařík v 56. minutě. O necelých 10 minut později pronikl až před postoloprtskou branku Jan Bauer a poměrně jednoduchou technickou střelou zvýšil vedení Klášterce na 2-0. Postoloprčtí hráči působili zvláště ve 2. poločase trochu zmateně, čehož důsledkem byl i 3. klášterecký gól. Přesnou střelou k tyči jej zařídil opět Jan Bauer. 4 minuty před koncem utkání se hostům přeci jen podařilo vstřelit branku. Úplně osamocený Pavel Pechál tváří v tvář kláštereckému brankáři nezaváhal a v 86. minutě snížil na 3-1. Poslední gól utkání ovšem padl do postoloprtské branky. Celkem v pohodě se klášterečtí útočníci prošli hostující obranou a Vojtěch Hradecký uzavřel skóre na stavu 4-1 pro Klášterec. Radost mohl mít klášterecký trenér také z utkání proti Sokolu Březno. Hrálo se poprvé na trávníku a tento terén lépe vyhovoval domácím hráčům. Už v 8. minutě otevřel skóre klášterecký Lukáš Mařík, který utekl březenské obraně a šikovnou střelou k tyči překonal hostujícího brankáře. Jenže o 4 minuty později už bylo vyrovnáno. Ve zmatku po rohovém kopu se nejlépe zorientoval březenský Miroslav Král a poslal míč poprvé do klášterecké sítě. Ve 24. minutě zahrál brankář Pařil rukama před velkým vápnem a byl z toho přímý kop proti klášterecké brance. František Polka zamířil přesně a Březno se ujalo 1-brankového vedení. 5 minut před koncem 1. poločasu domácí vyrovnali, ale autorem gólu byl hostující Jiří Bešík. Jehož pokus o obranný zákrok skončil v březenské síti. A minutu před odchodem do šaten si klášterečtí vzali vedení zpět, když se po rohovém kopu trefil do sítě branky hostů Lukáš Mařík. A stejný hráč také uzavřel stav utkání na skóre 4-2 pro Klášterec, když v 80. minutě překvapil hostujícího brankáře střelou z hranice vápna.